připravil jsem si nějaké novinky, když jsem si to připravoval, tak jsem si uvědomil, že asi každý jeden z vás frontendistů, frontendistek by ten seznam novinek sestavil trošku jinak podle toho, co vás zajímá. Já jsem se snažil trochu vyvážit tu převahu JavaScriptu jednak z posledního vysílání z Brna, které se věnovalo TypeScriptu a i tomu, že dnešní dvě přednášky ze tří se JavaScriptu věnovat budou, takže jsem se soustředil na novinky ze světa HTML a CSS, aby jsme to ten frontend trošku vyvážili. Ale nejdřív se podíváme na prohlížeče, přinejmenším na ty, které stojí za řeč. Ku podivu je to Microsoft Edge a to v té verzi Legacy, to znamená ta verze, která následovala po IE 11, to znamená Edge 12 až 18 tuším, kterému včera Microsoft ukončil podporu. Za měsíc, až bude aktualizace Windows 10, tak bude tento starý Edge nahrazen tím novým, který už je postaven na jádře Blink nebo Chromium, to se teďka přesně nevybavuju, ale to je jedno. Podstatné je, že se některým z vás nebo i z nás možná ubydou nějaké starosti s kompatibilitou. Takže ahoj Microsoft Edge Legacy, měj se pěkně. Tak, další projekt v pořadí je Firefox 86, který už vyšel 23. února. Když jsem se díval ten changelog, tak mě zaujala CSS funkce ImageSet, kterou se přiznávám bez mučení, že jsem neznal. Je to vlastně obdoba atributu SrdceSet pro prvek Image v HTML. To znamená, že do vlastnosti Background Image můžete vložit sadu obrázků a projekt si vybere ten nejvhodnější pro daný kontext, pro danou situaci a načte ho do pozadí zvoleného prvku. Co taky stojí za zmínku obecně o Firefoxu, jsou jeho DevTools. O těch tady mluvil před minule, myslím, Viktor ze Supercoders. Troufnu si říct, že ty nástroje pro vývojáře ve Firefoxu, minimálně ta část, která se věnuje domů a CSS-kám, je určitě asi to nejlepší, co máme na trhu, lepší určitě než co má Chrome, který nestydatě od Firefoxu opisuje. A další rozvoj tady je tam Firefox 86. Dostal nástroj pro nadbytečná pravidla, který má odhalí nadbytečná pravidla v CSS-ku. Nejenže vám je označí v tom přehledu vlastností zkoumaného prvku, ale vysvětlím vám, proč se to, které pravidlo neuplatní, což se může hodit nejen začátečníkům, ale věřím tomu, že i zkušenějším kodérům. Chrome 89, ten vyšel minulý týden, tam jsem si vybral novinku v tom changelogu, protože samozřejmě v tom changelogu je určitě spousta oprav chyb, stejně tak jako u Firefoxu, tak i v Chromu, ale ty novinky, co tam zařadili, je to, že prvek Summary bude mít nově výchozí vlastnost display nebo výchozí podobě hodnotu list item a přibydou nové hodnoty pro vlastnost list style type, které nám umožní pohodlněji ostylovat ten trojúhelníček před prvkem details, který nám teda indikuje to, jestli jsou ty detaily rozbalené nebo zbalené, a celkově tím vlastně se snaží vývojáři v Chromu nám zjednodušit zpracovávání této komponenty a její používání, protože to je nativní komponenta se spoustou užitečných metod k tomu, abychom si mohli vytvořit nějaké vlastní řešení, vlastní použití. Jedno třeba ukážu na konci novinek. V DevTools se hodně příjemně zlepšila práce s proměnnými vlastnostmi. Nově, pokud v té proměnné vlastnosti její hodnotou, tedy je barva, přibere tam přední ten barevný čtvereček, kterým se můžete otevřít kapátko a tu barvu si nějak nakápnout nebo upravit, což je třeba věc, která mi tam docela chyběla při práci s DevTools. Taky se dá nově pohodlně vykopírovat buď to pravidlo tak, jak je zapsané s tou proměnou vlastností, anebo její aktuální hodnotu v daném kontextu, což se taky může někdy hodit. Podívám se i do budoucnosti na Chrome 90, ten vyjde tedy za měsíc, den před příštím vysíláním, kde bych zmínil asi tu jednu hlavní věc. Existuje rozšíření oficiální od Google pro Core Web Vitals a to rozšíření se stane integrální součástí DevTools od té verze 90. Kdo slyšíte o Core Web Vitals poprvé, tak si určitě zjistěte, co to je. Bude vás to určitě hodně zajímat, je to důležitá věc, která se na nás valí. Zachyceno v síti. V síti mi uvízl tentokrát Adam Argyle, doufám, že ho nekomolím, zaujal mě tím, že on tlačí nebo razí nebo představuje na svém Twitteru nejnovější CSSK, dokonce nejen ty moderní, ale i ty, co vlastně budou ve specifikaci nebo projdou specifikace v budoucnu. Používat se dají, to jsem se tam dozvěděl, nebo spíš jsem si to připomněl, pomocí CSSkového balíčku Preset Env, který vlastně se chová jako Babel pro JavaScript, tak tady ten
nám umožňuje psát budoucí CSS a transpilovat ho do té podoby, aby mu rozuměli současné prohlížeče. A ten kousek kódu, který on tam sdílel, se týkal toho nové nebo obměněné strategie na to, na práci s responsivními obrázky. Ten kód vypadá velmi futuristicky, ale třeba ty vlastnosti inline size nebo max inline size jsou de facto šířka toho obrázku. Je to ten styl, který se teďka v CSSku razí, že se používá, nebo se snaží se používat ty logické vlastnosti proti těm euroatlanticko-centrickým width, height, vpravo, vlevo, nahoře, dole a tak dále. Tak teďka se srazí start, inline, inline end a tak dále. Tak ten inline size v tomto případě teda znamená pravděpodobně šířku, zase záleží na tom kontextu, v japonštině by to bylo asi trochu jinak. Zajímavý je, co se mě zaujíma na tomhle kousku kódu je, že i tyhle ty pro mě furt futuristické vlastnosti už jsou podporované s výjimkou toho aspect ratio, o kterém tady mluvil posledně Martin Pešout, protože to je novinka posledního Chromu a případně teda Edge, který na tom samém jádře postavený a Safari s Firefoxem na tom snad pracují a časem to zabudují, který nám umožní zbavit se paddingového hacku pro responsivní vložené prvky. Takže tohle to je zajímavá věc a doporučuji teda Adama sledovat, dozvíte se spoustu věcí o tom, co se v CSSku chystá. Za zmínku možná stojí ještě ten zápis toho s tím ampersandem dole, což je zápis, to vypadá jako z preprocesoru, ale takhle už vypadá specifikace pro zanořená pravidla v CSSku v nějaké verzi, tuším 5, to není tak důležité. To je to, jak to zřejmě bude časem vypadat, kdy se toho dočkáme, to ovšem nevím. Tak, třikrát Smashing Magazine. Jsou tam tři články, rozhodně doporučuji věnovat pozornost článku o tom, o případové studii o tom, jak ve Smashingu zrychlovali svůj web, což byla vlastně akce, kterou podnikli na základě interního školení od Harryho Robertse, což je vlastně celosvětový, je nejznámější, nebo jeden z nejznámějších expertů na webovou performance. A Vitaly Friedman, který ten článek sepsal, velmi otevřeně tam popisuje, s čím se potýkali nějaké slepé uličky a chyby, které se dopustili. Určitě to stojí za to si tenhle článek přečíst. Prezentaci během dnešního večera nazdílím na těch kanálech, které jsme zmínili, takže si můžete ten článek prokliknout a podívat se na něj. Pak je tu ještě jeden CodePen, který mi padl do oka a to je vlastně zase vytěžení aktuálního moderního CSS, kdy vlastně máme modál bez JavaScriptu, tady je okénko JavaScriptu, je úplně prázdné, je to čistě CSS a HTML a je to vytěžení toho zmíněného již prvku Summary Details, kdy ten modal se chová naprosto tak, jak jsme zvyklí. Určitě to zase stojí za to se na to mrknout jako študírka, co se dneska dá s těma novýma věcma v CSS-ku dělat. To je všechno, novinky rychle s letem světem, snad vás něco z toho zaujalo a já poprosím o Studio Karlín.